Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes tady máme 9. díl ze série From Zero to Hero. No a dneska to bude další back opening. Toto navazuje hned na ten minulý, kde nám padl ten delikt, tak tam jsem to ukončil. Opustil jsem Ultimate Team a postavil jsem další challenge, to je tento Newcastle. Tady už absolutně nečekám, že by něco padlo po tom walkoutu, co nám padl delikt, ale kdyby něco padlo, nezlobil bych se. Toto je balíček, kde máme 6 zlatých hráčů, všichni zásný, tak let's go, EA, let's go. Board a budu spokojený, board a budu spokojený. Bez walkoutu to se dalo čekat a pod něco dobrýho. Je to board, Španělsko, brankář, AC Milan, Peperina. To je sice jedno z nejlevnějších, bych řekl, brankářů, co může být, jakoby, a je tady ještě s ním Mata, takže 2,83 v tomhle peku, to je hodně solidní a Mata sice nic nestojí, ale výborný do ligovky. A je tady Grey, ten něco stojí 2100 coinů, náshledanou, tak tohle to je super, takže tento pek je u konce a já se vám ozvu, až udělám nějaký další balíček. No a s radostí vám můžu oznámit, že Delit se prodal za 419 tisíc. Čau, máme 467 tisíc a já přivedu nějaké nové posily. Jsem zvědavý, jaký tým za to udělám. No a já se vám teda ozvu u dalšího balíčku, jak jsem už říkal. Takže máme tady další dva balíčky. Jsou to slabý balíčky, ale i tak je tam šance, že něco padlo. Jak jste viděli minulé, padlo nám v minulém pack openingu 92 walkout, tak se na to ještě podívejte, pokud jste to video neviděli. No a my začneme tady Gold Player packem. Tady vůbec nic nečekám. Board by byl zázrak, walkout to samozřejmě nebude. Kdyby aspoň ten board, bylo by to fajn. Ale ani boarda se nedočkáme a teď hlavně, aby tam byli nějaký hráči z Premier League, kteří za něco půjdou, jelikož je stále ta ligovka dost populární a je tady on, který sice stojí fakt mega moc. Stojí asi okolo 4K, co koukám, 5K, možná, on stojí 6K dokonce, ale já se i tak nechám a jelikož tu ligovku stavím i já, jinak tady bohužel nikdo z Premier League není, ale já to ještě projedu, ale tady asi nikdo moc stát nebude. No a teď tady máme vzácný zlatý balíček, neboli Rare Gold Pack. Já jsem v životě tento pack neviděl, ani jsem neviděl, že existuje upřímně. A tady kdyby se objevil board, bylo by to super, ale po tom minulém pack openingu fakt neřekám ten board. Ale pojďme, třeba tady bude, let's go. Otvírám to, bez walkoutu, ale to vůbec nevadí, protože kdyby to byl board, my jsme tam viděl kouk, takže to je board, ano je to board. Německo, brankář, Hoffenheim, Baumann, 83 Baumann. Každopádně board se vždycky hodí, když tady budou nějaký fitnessky týmový a jo, 2 týmový fitnessky, pak je tady ještě Salvio, který nic nestojí, Baumann taky nic nestojí, ale tak 83, víte co, to se vždycky hodí v duplikátech podolských, který samozřejmě za nic nepůjde. Já hodím na transferlist, no a podívám se, jakož teď je 7 hodin, tak se podívám, co je za nový objektivy a jestli je tam nová challenge. Odesílám další denní challenge, která je speciální. No a tady vidíte, jak jsem to postavil, bylo to naprosto jednoduché, já to odesílám a my si otevřeme teď balíček, ve kterém nás, ani nevím, jaký to vlastně je balíček, ale opravdu já nevím, jestli vůbec má cenu otvírat vzhledem k tomu, jak už mi to padalo a tento pack není vůbec špatný, tak pojďme, já tady trošku promíchám jako vždycky a jdeme na to. Walkout samozřejmě nečekám už vůbec. Walkout to nebude. A asi board je pro toho kouře, se nemýlím. Ano, je to opravdu board, já už to možná se naučím poznávat. Španělsko, PZko, to bude ten z Castillejo, ne? Jo, je to Castillejo, takže tohle je určitě velice slušné. Board vždycky z takovýhle balíčku beru a zase tady ten board, tak ten toho jsem teďko mohl poslat do challenge, nakonec jsem tam poslal non-rare hráč a nám padl jako duplikát, ty vole. Ježišmarja, nám vždycky padne nějaký duplikát, který už mám třeba 2x v duplikátu, když tož na tom to vtipný, no. Každopádně pro dnešek by to bylo všechno a já se vám se ozvu zítra. Takže další ligovka dostavena, tentokrát Arsenal. Na tuto ligovku jsem použil celkem dost coinů, ale vzhledem k tomu, že mi padl ten, jak jsem říkal, dělík, tak si to můžu dovolit a prostě trošku zbytečně utrácím. Každopádně máme tady prémiový balíček zlatých hráčů, který nám minule padl právě delik, takže tady bych bral borda, jako vždycky, říkám to vždycky a walkouta vůbec nečekám, každopádně kdyby padl, bylo by to super. Jdeme na ten balíček. Walkout! Walkout! je to walkout, opak to bude Chorvatsko, LZ Perišić, nádhera. Mám peklák, nazdár. Ivan Perišić, vidíte, že ukazuje na logo Interu a je to neskutečné, nám padl Ivan Perišić, tak to je bezvadné. Máme docela štěstí, fakt dneska to padá ve velkém, je tady Ševli, stojí něco? Nádhera, nějakých 1500 z něj možná bude. Ještě něco tady je z Premier League nic a já to projedu a pak se vám neozvu, ale ozvu se vám u dalšího balíčku, který budou až zítra. Takže jak jsem se všimnout, mám tady dva balíčky a jsou to balíček vzácných hráčů Electru, což je něco podobného jako takovej lepší 25k, tak bych řekl. Je tam garantovaných 6 zlatých vzácných karet. Ty peky jsem dostal se challenge Manchester United a Arsenalu, takže mám hotový už dva velký kluby a chybí mi jich myslím 5, a to Wolves, Cardiff, Chelsea, City, Liverpool možná, teď nejsem jistý. Každopádně máme tady tyto dva balíčky a já doufám, že z nich padne aspoň ten je, aspoň, no dva boardy bych bral, ale vzhledem tomu deliktovi, já to říkám vždycky, ale prostě padl mi delikt, takže nemůžu čekat nic, takže se spokojím i s jedním boardem, let's go. Co tady bude? Bez walkoutu, nevadí, ale je tam kouš, nebude to být board? Není to board, ajajajajaj, tak tady jsme nezačali dobře, španělský brankář Sporta, Casillas, tak to není tak špatný, 82, Casillas, teď máme, jestli tam někdo z Wolverhamptonu, to by nám hodně pomohlo, bohužel, a já až projedu tady ty ceny a podívám si, jestli někdo z nich něco nestojí, tak se vám ozvu. Takže hoši, dá se říct, že v tomto peku je board, jakož tady Huddersfield, který stojí 4000 coins, jelikož je z Huddersfieldu, já jsem se ho nevšiml, ale to je prostě paráda. Tady tyhle ty střelhři možná nějakou hodnotu mít budou, tento teda ne, ale jistý je, že ten borec z Huddersfieldu, ten pravý obránce, má hodnotu 4000, možná mí, ale co jsem koukal, tak 4000 a to kdyby se prodal za 4000, tak to by bylo něco fakt neskutečného. Z těch 6 silverů jsem si 4 poslal na transfer list, jakož měli fakt dobrou hodnotu a to je právě ono, že ty silvery mají často i větší hodnotu než ty zlatý borci a tady už bych ten board viděl rád, takže my to trošku promícháme jako vždycky a jdeme na ten balíček. Let's go, get me board. Bez walkoutu a zase to nebude board, co? Ty vole, tak dneska to není tak dobrý jako včera, dneska nám to nepadá a bude to Rudy. Sebastian Rudy, no tak teď jsme si nevybrali zrovna štěstí za 2 challenge, které byly poměrně drahý, ale já si fakt nemůžu stěžovat, jelikož ne, bez bromiče z druhý lize, kurňa. Kdyby aspoň někdo z Wolverhamptonu, protože ty jsou tak drahý, že to ani nemá obdobu, ale bohužel Traoré nic, Martínez nic, Babaka nic a já mám plný transfer list. Takže já s vámi se ozvu, až budu mít další balíček. Takže opět vás tady vítám a tentokrát odesílám toto, nevím, jak můžete vidět tady. Stálo mě to docela dost coinů, že by tam bylo nějak moc drahých hráčů, se říct nedá, ale všechny je kupovat mi dalo dohromady docela dost coinů. Já tady ale nebudu ukazovat, od toho tady nejsme. Jsem tady o to, aby vám ukázal, jak to můžete postavit vy a dostaneme, myslím, že je docela dobrý pack. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak tohle je hodně dobrý balíček. Já bych byl rád, kdyby nám tady padl alespoň board. A já doufám, že padne. Jdeme na to. Teď. Bez walkoutu bohužel a i bez boardu to vypadá, sakra. Ne, je to board, dobrý, je to board, teď jsem se spletl. Španělsko, LZ-ko, Atletiko, Koke, nazdar, 85k, tak to je nádhera. To je skoro jako takový walkoutíček. Takových 7000 by stát mohl, ne? No já to možná přeháním, já nevím. A je tady kujaté. Kolik stojí? Nic, ten zrovna nestojí nic. To je zajímavé, že ty rare karty z Premier League nestojí vůbec nic. To je škoda, že nám tady nepadl žádný hráč. On stojí přes 10k, jo. Ty krávo, tak to je pěkný, nám padl Koke. No a já se vám teda zase jako vždycky ozvu u dalšího balíku. Takže pokračujeme dalším balíčkem, tentokrát za challenge Sporting Lisabon, kterou mi doporučil David Lejne. Takže díky moc, Dave, díky tobě, teď dostanu balík a uvidím, jestli se to vážně vyplatí a jestli poděkuji ještě jedno, protože je to dobrý balíček, na si pravdu. A já ti děkuji, že jsi mi ho doporučil, ale z tohoto balíčku ten jsem měl jako dvakrát a ani jednou mi z ní nic nepadlo, tak doufám, že teď něco padne. Každopádně ona je skoro tak 50% šance, tak 60% šance, že nějaký ten silver bude mít hodnotu, ale tady už bych rád viděl aspoň toho boarda, jelikož na poslední dvou peků mi ten board nepadl a tam ten board být mohl, takže jdeme na to. Balíček otevřen. Bez walkoutu. Bude to i bez toho, bez boardu. Ty vole, ne. Ach jo, škoda. SZ z Manchester United? Herrera, mi to nic nestojí. Ty vole, kdyby to bylo někdo jiný než Herrera, bylo by to najít třeba Den Dekker, kdyby tam byl. Mně ten tady úplně není. Se kouknu na Herreru, 2K, 1.8. Ale jo. Já si nejsem jistý, jestli už United mám, pokud už mám United hotový. Jakože bych je, jo, ty už mám hotový, tak já hodím na přestupák. Muslera, ten nestojí nic, no a... Že se kouknu na ty silvry, jakož silvři mají často tu hodnotu fakt dobrou. Třeba tento vypadá, že možná s nějakou 500 by mohli, zatím je tam za 1000. 900 páďo, 900. To je pěkný, tak já ho hodím na transfer list a kouknu se na ty další hráče a ozvu se vám, až budu mít si další balíček. Takže já mám pro vás poslední challenge tohoto pack openingu. Bohužel jsem to musel skoro celý koupit, udělal jsem nakonec skotskou ligu, jelikož ta byla docela levná a vůbec nevím, co tam bude v tom player picku, moc jsem to nepochopil, každopádně máme tady nějaký player pick, tak to odešlu a uvidím, co to bude, byl tam nějaký speciální hráč a moc to nechápu, takže uvidíme, co to bude. Co tam bude, výběr hráče, vzácný hráči, uvidíme, pojď asi něco dobrýho, let's go. Den Dekker, nazdar! Nám padl Den fucking Dekker, tak to je bezvadně, jelikož doči, to je úplně neskutečný, to je jak kdyby mi padl walkout, toho beru, jelikož ten bude neskutečně dobrý a do challenge je úplně neskutečný, takže tímto bych tento pack opening ukončil, děkuju, že jste ho dokoukali až sem a já s vámi loučím a u dalšího videa čau. No a když mi byl ten Den Dekker, tak jsem se dozhodl, že už dostavím tady tu challenge. Tohoto týpka jsem musel koupit za 7700, bohužel jiná cesta nevedla. Pak tohoto borce jsem koupil teďko za 1700. Hodně těch hráčů je pokupovaných. Johnny, ten, jo, tak ten mi padl, to jsem měl štěstí. Nebes, tady už nic nemyslím drahý nebylo, jenom tento borec stál 750. Máme to hotový, ale tady bych fakt rád profitoval, jelikož prostě tady ta challenge byla drahá a nám už chybí poslední asi 2 nebo 3 challenge. Ten balíček není dobrý, ale tak třeba něco padne. Kdyby byl board, bylo by to fajn, nějaký dražší board. Let's go. Ne, walkout to nebude a ani board podle toho kouře, který tam není. Aha, jo, inform, nazdár. Tak to je nádhera, když padne aspoň IFK, tak to je vždycky super. Tak tady se mi vrátil aspoň ten jeden hráč, který stál 7K a to je super, jakože máme IFK. To je jako určitě z tohohle balíčku IFK beru a ještě Carvalho, tak to je nádhera. Musím uznat tento balíček, za 3,9 ho asi nechám v klubu a tohle by teda bylo pro dnešní video všechno. Skončili jsme tedy s informem, padl nám i jeden walkout, takže tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že padlo o něco vám, napište mi to do komentáře a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.